chodím po školách, dělám přednášky nebo chodím po nějakých akcích po středních, vysokých školách a získávám ty lidi do registru. Zatím jsem jich za těch 21 let téměř 15 000 přivedla, z toho víc jak 80 darovalo. My vlastně pro toho kluka, který nakonec teda zemřel, jsme začali dělat jakoby ty nábory a od té doby i na jeho památku v tom pokračujeme. Pokud jste zdravý osunář až 35 let, tak pojďte do toho, uděláte si stěry z dutiny ústní, vypíšete dotazník, může to být za 5 minut hotové. Pak vstoupíte do registru. Nikdy ještě nebyl poškozen dárce, ani u nás, ani ve světě, takže žádné nebezpečí nehrozí. Já si myslím, že je správné tak pomáhat lidem. Pokud já jsem zdravý, tak nevidím důvod, proč nepomoct někomu, kdo je nemocný a potřebuje pomoc. V Německu je každý 20. občan, u nás každý 200, takže máme co dohánět. Potřebovali bychom tak 250 tisíc v registru je 83. Takže moc bych všechny prosila, aby se nad tím zamysleli. Jenom to jsou nelhostejnosti a to jsou životní energie, prostě jezdí po republice, i v tom svém už vyšším věku a takhle nabírá ty lidi a je taková prostě, že tu energii rozdává dál. Když se mě někdy nechce, tak vstanu a jdu, protože si řeknu, běž, zrovna třeba tady najdeš někoho, kdo bude mít lepší konec jako ten Jirka, protože si myslím, že šanci na život by měl mít každý.